Krásný dobrý večer, naši milí divadelní diváci. Opět vás vítám u dalšího dílu našeho pořadu Kašpar na čekané. A jak vidíte, dnes to bude díl velmi netradiční, protože máme díl na téma Nový rok, Silvestr a tak podobně. Ale já než začnu, tak bych chtěla hned na začátek poděkovat svým dvěma báječným kolegům. Zase to bude dneska veselé, hravé a evidentně hodně upovídané. Chtěla bych poděkovat svým dvěma kolegům, a to Filipovi Tejmarovi a Zadrážovi Honzíkovi, za to, že mi nedávno nechali zahrát v jejich betlu na našem rádiu Kašpar, v jejich betlu vinyl versus CDčka, píseň. Jen tak, prostě krásnou píseň, Happy House. A já jsem si prostě řekla, že jim tímto za to musím poděkovat, protože jsem měla domů ze streamu, pouštěla jsem si to ze záznamu a tahle píseň na mě vyskočila a ještě jsem zjistila, že je věnovaná mně, takže díky. Tak a teď už k tématu. Jak jsem se zmínila, téma je fenomén Nový rok. Já začnu velmi krátce historickým okénkem, řeknu jenom jednu větu a pak v průběhu večera, stejně jako už jste na to zvyklí, se k tomu budu postupně vracet. Tedy název svátku Silvestr vznikl od oslavy vlastně papeže Silvestra I., kterého katolická církev považovala za svatého. Tak to je historické okénko, velmi krátké. A já už tady vítám své dva úžasné hosty. Dneska jsou dva, protože je speciální večer, tak tady máme i dva hosty, aby mě tu nebylo smutno. A je to Tereza Rumlová a Aleš Petráš. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Tak co vy a Silvestr, hele, jak se na to díváte? Na takhle jako na oslavu konce roku. Já nenávidím Silvestr. Nenávidí Silvestr, ne, proč? Rachejtle, moc lidí, dělobuchy, nesnáším to. Mhm. Takže jsem moc rád, že jsem dnešní hostem. Jo, super, já se těším, protože já tady na tebe mám připravenou spoustu záludných otázek, to jsem zvědavá, na co mu budeš odpovídat. A ty, Terko, taky nesnáší Silvestr. Ne, Silvestr je bezvadný, Silvestr prostě úplně něco starého končí, něco nového začíná, je to dobrý. Mě to baví. Pro mě posledních 8 let vlastně Silvestr znamená ten předvečer, který tady slavíme v celetní vždycky tancovačkou, s Silvestrem od první vteřiny. A to se mi vlastně nějak zarilo do mě jako oslavy konce roku, že si to užívám takhle prostě předtím tady s kapelou a s divákama a s kolegama. A potom ten brutální večer, který slaví všichni ostatní tím brutálním užíváním si venku a dělobuchy a podobně, tak to já už jsem pak s rodinou a snažím se vstřebat tu kocovinu. A ty? No my to už vůbec, my to jako takhle nikdy neslavíme, tak my už máme 12-letýho syna, takže my už 12 let někam vždycky buď odjedeme, nebo jsme na horách, kde vůbec tyhle ty věci neprobíhají a hrajeme hry a jsme hlavně spolu, takže já to vnímám takhle, že to je skvělý, že máme volno. My se tady z toho těchto večírků vždycky jako záměrně omlouváme a jsme spolu a jsme spolu rádi a je to fajn. My to máme takový jako spíš právě jako fakt klidnej rodinný večer. No. Kdy si začínáte uvědomovat, že už se jako blíží konec roku, že to jako skončí? Kdy vám to začne docházet? Vím přesně, v září, když mi moje žena koupí nový diář. Já mám v září narozeniny, takže jako úplně stejný pocit. Mám taky si kupuju nový diář. Takže mi končí, jako jednak mi končí ten, jednak mi končí rok a jednak jako právě si říkám a už to. A taky, když začnou být ty odporný zimy, takový to už přestane svítit to sluníčko a to jako nejsou odporný. Když je sníh, že jo, třeba jako letos. Kéž by byl sníh, no. Sníh je dobrý. Připravujete se nějak na konec roku? Jako prožíváte to nějak? Já si chystám to předsevzetí. Jo. Podle mě to je strašně důležitý. K tomu se ještě dostaneme potom. Chystám se na něj hrozně jako dlouho, protože vždycky musím připravit, co to jako bude. Mm-hmm. Ale patřím k těm, kteří to fakt vydrží jako týden. Jako, si ho připravovat. Ne, to já se připravuju půl roku, ale pak jako dodržuju tady. K tomu se ještě dostaneme, nepředbíhej. Tak se stále, jak se chystanu. Tak. No jenom jak se chystáš, ne co je po novém roce, tam ještě nejsme. Jo? Aha, promiň, dobře. My se teprve blížíme k tomu konci roku. Takže tak. Takže ty už se půl roku připravuješ na to, že bude konec roku, protože si připravuješ to předsevzetí. Prostě. Jasně. Snažím vždycky vydržet aspoň jako co nejdíl. Rozumím. No. Já si radši předsevzetí nedávám, já jsem na sebe taková laskavá. Nepředbíhej, tohle otázka ještě nebyla. Kdy se začínáš připravovat na konec roku? Ti to nefouká? Nezačínám, nepřipravovat. Počkej, a ty myslíš nepředbíhej, to ještě nebylo. Ježiš, připravovat se na konec roku ve smyslu jako připravovat se psychicky. Na ten večírek? Ne, vůbec to, myslím, že něco končí. Myslím se připravovat se jako psychicky, že něco končí. Ne, to vůbec v sobě jako vůbec se nepřipravuješ, nemáš to vůbec. Nepociťuješ to. Terko, to neumíš, ale to ještě si dáš pár drinků a to už pak půjde. No, vidíš.
A ty se připravuješ nějak kromě tady těch trubiček? Nepřipravuješ se nějak? Ne. Dobře. Stalo se vám, že jste někdy prostě nějaký, nemyslím teď třeba v dospělosti, ale dřív, ještě když jste neměli děti a třeba jste měli ty bujarý večírky a podobně, který už teď nemáte, protože jste teda v tom klidu rodinném. Stalo se vám, že jste třeba nějaký Silvestr jako problili. Probásli? Ne, to já jsem žádný nepropásl, ale... Jako, že byste třeba slavili už dřív a toho Silvestra jste úplně jako zazdili vlastně. Stalo se vám to někdy? Jako vlastně, když jsou tady ty večírky, ten Silvestr od první vteřiny, to znamená od 30. prosince, tak vlastně pak jakoby, jo, jsem schopnej potom jako druhý den vytuhnout prostě v 11 a vlastně to jako neprožívat potom, protože to jako to... Může ale, to zbytečný vlastně. Jo, ale spíš mám za sebou takový ty Silvestry, kdy jsem to fakt... No, povídej. Ne, mně se tohle nikdy nestalo, nikdy. A je. To nevadí, my si pak dáme příspěvek a já mezi tím budu googlit. A nebo zavolám tvýmu muži, třeba se něco dozvíme. No, a ty teda nikdy si nikdy. Nic neslavat, nikdy. To je ale hrozná nuda, ne? Nikdy. Je pravda, že my jsme spolu nikdy Silvestra neslavili, viď? To nikdy. Tím pádem jako nemůžu potvrdit. Já taky ne, že ona se právě tomu od té doby, co se známe, tady vyhybá. Záměrně. Protože... Možná proto vždycky myslíte, že? Vždycky na měsíc pryč, protože pak bude Silvestr, musíme strhnout z republiky. Nesmí se to o nás nikdo dozvědět. Takže nic neřekneš. Ne, ne. Dobře. A to nevadí, tak Tereska nám na sebe nic nepoví, nicméně my tady máme naší kolegyni Jitku Sasky Nerudovou. Já mám vždycky problém, abych neřekla Burešovou, jo? A proč říká Sasky? Ona se jmenuje Sasky. Protože Jitka je výborná moderátorka. Protože Jitka Nerudová, já to tady vysvětlím mé kolegyni Teresce Rumlové. Jitka Nerudová, my máme mimo jiné tady v celé dne, máme ještě Rádio Kašpar. Jo? Já jestli vím, se to k tobě asi. Ještě nedoneslo. A Jitka Nerudová je v tomto rádiu jednou z 8 moderátorek. Ne, a má přezdívku Jitka Sasky je Burešová. Teda Nerudová. A já to vždycky řeknu. Jitka Sasky je Nerudová. Se nám prostě napráskala a podívejte se, jak teď. Dobrý den, vážení diváci, respektive dobrý večer. Já jsem byla požádaná, abych natočila nějaký video do rubriky Napráskám se, a takže jsem řekla, že to udělám. Bylo mi trochu divný, že se mám napráskat, protože sportuju. Jo, to mi bylo zadaný téma. A tak jsem si řekla, že už asi jako nosný témata došly, takže prostě dobře. Takže já sportuju, vážení diváci. Jenomže já ke svýmu sportu, který vykonávám, potřebuju cvičební náčiní. Jo? To je tohle. Tohle je to je moje cvičební náčiní. Je to poldencová tyč. Ona se nám zároveň, že to je cvičební náčiní a občas se kolem ní motají tady domácí zvířátka, tak my máme tady v našem obývákovém sportbaru ještě další cvičební náčiní. Jo, máme fotbálek, takhle vidíte, takže u toho se tady dá krásně potit. Jo, a když takhle vyměníte ty desky, tak se dá hrát ještě kulečník u nás doma. Takže takhle my tady cvičíme. Ale teď se vrátíme teda k tomu, co dělám já. Já dělám pole dance. Ta disciplína sportovní se jmenuje pole dance. Já nejsem go-go tanečnice, jo? Já opravdu, to se mi tady nějak děje to, a myslím si, že to ani není tak vtipný, že jo? Vypněte to sakra, tohle úplně na nic, ne? No. Já dělám pole dance a je to velká dřina. Máme z toho různé modřiny a jsme takový z toho, to mám, jak se tomu říká, spáleniny. A dokonce pozor pěkně, pole dance už se dostal jako sport na letní olympijské hry, jo? Takže jenom byste věděli. Takže vždycky před tréninkem se musí pole dancová tyč takhle voleštit, jako opravdu, jo? Se to voleští, protože jak tady na tom pořád hrozně lítají i nějaký ty zvířátka tady domácí, tak oni to strašně zapatlávají. A pak to hrozně klouže. A když třeba visíte hlavou dolů jenom za nohy a klouže to, tak to věřte, to úplně nechcete, jo? Takže on je to dost i adrenalinový sport. Dělají ho chlapi, ženský, hasiči taky, jo, třeba. Takže to, když máte pěkně voleštěnou tu tyč, tak vám předvedu prostě dva, tři prvky, no, abyste věděli, nic náročného.
protože teď tady je rozdělaný gauč a já se tady ani nemůžu pořádně proletět. Takže sport pole dance. Základní pole danceová chůze, ano? Tak to je jako asi nějak takhle. Ty podpatky, jestli jsou vidět, tak ty samozřejmě nejsou nutný. My trénujeme bez, ale já jsem chtěla, abyste viděli, jak je to jako pěkný, no? Takže tohle je to. Pak máme prvek, jeden třeba se jmenuje step around. Má to prostě takhle svoje názvy, úplně anglický, jo? Jako step around. Nebo ještě mám teda, jo, tak dobře, tak tohleto je fireman, neboli hasič. To je jenom jako, jo, chápeme, hasiči, jak se lítají. A ještě si můžeme udělat jednu židličku. Tak. Tak to je jenom tak, a vidíte, už jsem úplně umíchaná, jo. Takže to je teda do mojí rubriky. Napráskám se, že sportuju, sportuju ráda a vám přeji krásný dobrý večer. To se nám Jitka krásně práskla, co? To já myslím, že to je skvělá, skvělá akce na takovej silvestrovský večírek. Myslím, že takhle tam postavit tu tyč a každý, aby si to vyzkoušel. Jitko, pojď k nám okamžitě. Gratuluju tvýmu muži, je to boží. Že jo? Je to boží, je to fakt boží, fakt jako super. Smetám. Ale teda Jitko, trošku mě mrzí, že jsi to jako nedala hlavou dolů. Jo? Jako hasič dobré, židle taky dobrá, ale hlavou dolů by to bylo lepší, že jo? Aspoň si to jako můžeš představovat, víš, jako to je super, že jako neodhalila všecko. To je skvělý, to je fakt skvělý. Uděláš nám druhý díl třeba pro vyloženě jako silvestrovský večer, tedy myslím na náš pořad Silvestr od první vteřiny, jo? Máš to za úkol, Jitko. Pardon, dotaz. To takhle v tom jako můžeš tančit jako takhle oblečená v tom svetru a těch elastiácích, jako to musí klouzat, ne? Ona tě teď neslyší, Jitko, ty tam nejsi. Teda pokud se nedívá, což ty nevím, právě, jestli, se dívá, tak, jestli se dívá, tak ti třeba odpoví. Jestli se dívá, jo? Tak já bych jí taky chtěla říct, že jí smekám klobouček. Dobře. Že jí obdivuju. Když by se nedívala, já vám na to odpovím v příštím dílu, protože Jitka v příštím dílu bude. No, tak jí pozdravuji. A bude tady příštím dílu i styčí? Já aha, se o to pokusím. Jo, že by tady místo té sochy stála? Můžeme to zkusit, aby tady místo sochy stála. Nebo ať to dá kolem té sochy. Jako, ale to je výzva. Hele, zažili jste někdy nějaký jako vtrapnej Silvestr? Jako fakt, prostě, že se to fakt jako nepovedlo? Vlastně teď, ne. Ne. Jo, já jsem to nechtěla říkat, ale... Ne. V pohodě. Tak ono jako bohužel, nerad to říkám, ale vždycky, když prostě tam je ten alkohol, tak ten Silvestr pak jako není trapnej. Jako můžeš si ho udělat prostě hezkej, sám, z lahví, někde, jo? V koutě. Myslím si, že jo. Ne, trapnej Silvestr. Jo, vlastně asi jo. Myslím si, že takový to období, když jsem jezdil s těma rodičema na ty Silvestry ke kamarádům, kde bylo spoustu jako dětí, bylo to super, hráli jsme si blablabla a pak je ti takových těch 16 a už fakt jako nechceš, protože už jako nejseš dítě, ale rodiče tě nechtějí nechat doma, protože tuší, co se asi jako stane. Tak no, tam... u Terezy to evidentně nehrozilo. Ne, já jsem měla skvělý, já jsem fakt nezažila trapný Silvestr. Já mě teda jako... Ne, nehrozilo, že by se o tebe rodiče báli tě nechat samotnou doma, že bys mohla doma udělat večírek. Ne, to se to nehrozilo. No, nehrozilo. Právě. Já nebudu nic říkat, pohodě. No, povídej. No, takže nějaký takovýhle trapný večírek si myslím, že byl, jako, že jsem musel být s těma rodičima někde a... Už to bylo trapný, prostě všechno. No, a bylo to prostě trapný, jako, neměl že jo. Neměl jsem žádnou kámoši, je to. Tati, prosím tě, nedělej to, jako... A vaši si mysleli, že jsou vtipný, vej. No, právě. A koukali na takový ten Silvestr na Nově, že jo. Jo. No. Moc zdravím rodiče. Moje maminka se prej kouká, říkala Martina. Já ji taky pozdravuju. Tak moc zdravím moji maminku. Zdravíme. Jinak se samozřejmě, pokud máte chuť, se můžete na cokoliv ptát Aleše a Terezy a třeba během večera vám na to odpoví. Já teď jenom řeknu takovou zajímavost, že tady se poměrně dost dlouho, tuším, že až do 16. století, se tady slavil Silvestr 25. prosince na Slunovrat, jo? Na den, což je zajímavý, až potom později to prostě přišlo na 1. ledna, respektive 31. prosince, taková jenom jako zajímavost k dnešnímu tématu. Tak máte radši hromadné či soukromé oslavy Silvestra, když jsme teda v toho? Já mám radši já. Nebo se to třeba jako mění. Věkem mění? To se strašně mění, já už se strašně těším na nějakou hromadnou oslavu. Tady budem 30. Jako, ne, že bych si jo. Mhm. Já teda ne, že bych se stěžovala na rodinné oslavy, a to je jako vlastně bezvadný, že jsme všichni spolu a to, ale zrovna teďka nám naši kamarádi říkali, pojďte s náma na Silvestra, a já jsem říkala, jo, super,
Ale pak mi došlo, že to jsou všechno bezdětní kamarádi a že vlastně naše děti by se s nimi vlastně strašně, jako oni je mají jako rádi, ale nenudili by se s nimi jako to, ale stejně prostě je pro ně lepší, když jsou se svýma kamarádama, takže jako je to fakt teďka posledních pár let, jako všechno se to točí kolem našich dětí a nestěžuju si, je to úžasný, ale už se těším, až uspořádáme nějaký, že jo, bezdětný, že jo. Ty máš taky děcko teďka. Jenom my dva bezdětnej večer. Takže budete mít taky dost soukromý Silvestr. Tak. Mám rád ty hromadný, který se tady dějou v celetní, taková ta velká akce, ale zároveň jsou některé věci, které bych na těch hromadných nerad dělal, protože mám rád třeba ty Silvestry, kde se hrajou takový ty hry, slíkací poker a flaška a podobně. To si myslím, že by bylo dost blbý tady na tom parketu před těma divákama jako dělat. Mimochodem, Aleš tady má schovanou flašku, protože by si strašně chtěl zahrát. Ale ještě je brzo, ale věřím, že prostě tady nadávání fantů dojde. Zažili jste někdy takzvaný tematický Silvestr? Jakože kostýmy a tak, prostě na jedno dané téma třeba? Jo, ano, já jsem zažil na jemu, určitě. Mraky takovýhlech večírku a Silvestru, kdy jsme se oblíkali prostě za něco, ale nikdy nevím za co. Jako já jsem jako jako pokládat otázky na téma Silvestr, to je prostě úplně strašně navodit, že se člověk nepamatuješ, prostě. Ne, přece nic ne, toho. Ne, ani začátek? Možná. Tak ježiš, tak to když mám tematický večírek, ne, tak se třeba na něj musím nějak jako asi připravit a oblíknout, asi nějaký kostým si vezmu, tak to si ještě pamatuju, jako kde jsem pak o něj přišel. To už asi ne. No to já přesně nevím, já jsem vždycky o něj přišel u té flašky. No vidíš, tak to já bych si pamatovala ten začátek, a protože už ho nemám, to spíš bych si nepamatovala teda. Tak každý to máme jinak, asi no evidentně. No ne, my totiž, když jsme jezdívali do zahraničí, k tomu se taky dostanu, tak tam měli každý rok tematický večírek, ale měnili to. Jo? Jeden rok měli Piráty a druhý rok měli 80. léta, pak zase Piráty. Si je nic jiného nenapadlo. Takže to já si pamatuju, že jsme se přelíkali buď do Pirátů, nebo do 80. No. Ne. Když jsme u toho zahraničí, já vím, že vy jezdíte dost často do Mexika, je to tak? No, byli jsme tam. Byli jste tam několikrát. No. Tam jste taky trávili nový rok, ne? Tam jsme trávili nový rok, tam jsme trávili Vánoce a pak jsme tam byli i na nový rok a to bylo moc krásný, no, to bylo... Jak se třeba liší taková oslava? Jako liší se nějak? Jako jsou tam nějaké jako zvyky jinak než u nás? Já vlastně nevím, protože my máme... Ne, my jsme třeba... Jako co je cca... Oni mají taky děti, ne? Ne, co je třeba fakt jako zajímavý, jo. Když jsme byli, když takhle s dětma jedno... Ne, to jsme měli jenom jedno dítě. My máme tři. A když jsme byli s tím prvním, jsme byli třeba v Paříži na Silvestra. Mm-hmm. Tak to bylo hrozně zajímavý, protože my jsme... Nathan byl tenkrát nějak jako hodně malinký a hrozně jsme jako fakt jsme byli vděční, když jako spal. A říkali jsme si, že jsme v té Paříži, v tom hlavním městě. To bude úplně šílený, že nám prostě zbudějí ty petardy, tohle, to bude fakt jako strašný. A byli jsme jako na hotelu, obešli jsme si Paříž, pak jsme si lehli jako do postele, jsme na tom hotelu, jsme se modlili, ať to jako to hlavně co nejdřív skončí. A pak koukali jsme na nějaký zprávy tam francouzský a pak říkáme, to kolik je vlastně hodin. Říkali jsme si, že jako ono bylo 10 minut po půlnoci a nic. A jediné, co se jako dělo, že tak jako různě blikala Eiffelovka a to nám teda přišlo geniální. My jsme si říkali, no jistě, jako my jsme tenkrát byli úplně nadšený konzervativci. Ne, ale bylo to fakt, to bylo jako, to bylo pro mě absolutní zážitek, že netraumatizujou tam prostě malý miminka a zvířata tím, že by jako přeháněli nějaký petardy. Ale jako vůbec, tam nebylo absolutně nic z té Paříži a to bylo dokonalý. Zažil ty si Aleši někdy? Silvestr v zahraničí. V Brně. To bych sem netahala. Ne, nezažil jsem nikdy Silvestr v zahraničí. A asi bych ani nechtěl. Nějak mě to jako teď neláká, nebo nevím proč. Jako. Ale teda líbí se mi, že jsou někde zakázaný dělobuchy a ohňostroje, ať na 31. nebo jako na nový rok potom. To mi vlastně jako sympatický je. Mně teda asi vlastně jako nevadí takovej ten jeden, jako, že teda se udělá jako jeden teda ten jako hromadnej ohňostroj, takovej jako, že teda velký. To mě asi nevadí, ale taky jsem pro, jako spíš v tichosti a s těma
prskavkama. Že jo? Prskavkama, no, to úplně stačí. No a nebo jak to bylo v Mexiku, to bylo taky bezvadný, to tak jako seš u toho Karibiku a jako vlastně nic, jako taky. Je tam tak jako jeden opilej černošský Santa a afroamerická je to úplně bezvadný vlastně, jako a tak trošku přivopilej a tak jako všichni tam tak jako v takovým zenu a maňána, prostě to bylo taky geniální. My jsme byli loni, jsme trávili teda Silvestra i Vánoce v Jihoafrické republice, v Kapském městě. A tam vždycky, jako víme, že jsme tam byli teda před 10 lety předtím a teď jsme byli poprvé se synem malým. A tam víme, že v tom Kapském městě je přesně jako na tu půlnoc teda ten jeden jako veliký ohňostroj, ten prostě jako velký. A Nick ho chtěl hrozně zažít. A my tam vždycky bydlíme vlastně jakoby na druhé straně toho města, takže celý to Kapské město s tou Stolovou horou jakoby máme přes moře jako před sebou. Takže to je hrozně pěkný, že vlastně to celé město je pak jako osvícený. V 11:30 jsme všichni usnuli. Gratuluju. No, děkuji. Nic jsme neviděli, ale nevadí. No a postupně se dostáváme k tomu novoročnímu předsevzetí. Tak Aleši, jak to je teda u tebe s těma novoročníma předsevzetíma? Po tom novém roce, teda, když nad tím toho půl roku přemýšlíš. Nebudu jíst sladký, omezím alkohol, budu pravidelně cvičit. A on cvičí, on kecá, že? Jo, ale tak jako furt pořádně cvičí, já mám pocit, že on ty furt cvičíš. A, nic, a otužuješ se, co jsme taky viděli. A pozor, a to je novinka právě. Aha. Otužuju se, začal jsem s ním právě jako loni takhle, jako na jaře, to jsem měl takový pozdější předsevzetí. A já dodržu takový ty novoroční vejšlapy, jak se vždycky na nový rok jako někam vylíst jako na kopec nebo jít si zaběhat, prostě to si tak jako říkám. A právě letos si chci dát, že na ten nový rok toho prvního se půjdu vykoupat za každou cenu. A tím, že půjdu na ten první rok, teda jako na toho prvního, tak na nový rok. Na nový rok, ano, tak mi to jako vydrží. No ale pozor, aby to nevzalo jako opačný efekt, znáš se? Ne. No tak teď tady mluvíš o tom, že... No mě právě jako takový ty obecní předsevzetí, typu jako nebudu jíst sladký a... Přesně úplně zbytečný. No ale tak je to dobrý si to jako dát, no tak mi to prostě vydrží týden vždycky. No, není to škoda energie vůbec do toho investovat, je, do toho předsevzetí. Vidíš to, no. No, takže... Jak je to u tebe, Terko? Já si nedávám žádný předsevzetí, protože já bych prostě jako... Škoda energie, ne, naprosto škoda. Je mi tě líto. Dobře. Já si dávám předsevzetí, ale to jsou taky tajný předsevzetí, které nemůžu říct, protože kdybych je řekla, tak by pak někdo mohl... Ježíš, tak řekni, ale tak ty minulý, ty co jsi nedodržela, teď už ty nemusíš nám říkat ty, co si budeš dávat na příští tak rok. Je to sladký a je to sportování a všechny tyhle věci, no, klasika taky prostě, dávám, no. Počkej, a ty si dáváš předsevzetí? No, a ty si dáváš předsevzetí? Ne. No, gratuluju. Ne, nedávám. Já jsem v jistou dobu zjistila, že je to úplně, pro mě je to úplně bezpředmětný, jako, bohužel. Já bych si možná třeba jednou dala předsevzetí, že si dám nějaký předsevzetí, který opravdu jako dodržím, ale ještě jsem k tomu nedospěla. Takže ne, nedávám. No. Když jsme se takhle překlenuli krásně jako mezi toho Silvestra a ten nový rok, tak my tady máme receptář od Lenky Bočkové, naší dramaturgině. A ten je pro nás důležitý, my se k němu pak vrátíme. Takže prosím, receptář Lenky. Dobrý večer, moje jméno je Lenka Bočková, v Kašperu pracuji jako dramaturgině a když se rozhodlo, že dnešním tématem bude nový rok, tak mě napadlo, že bych vás mohla seznámit s jedním takovým tradičním silvestrovsko-novoročním, říkejme, receptem. Na dnešní vaření budeme potřebovat láhev šampaňského, překvapivě, skleničky, ideálně stejné, aby to nějak vypadalo, ale to já nemám. Neholdujete-li šampaňskému, můžete zvolit jiný oblíbený nápoj. A dále oblíbené pochutiny. Tyčinky, brambůrky, křupky, nakládané cibulky, směs ořechů, pipas, mandarinky, hroznové víno, sušená rajčata, sýr, cokoliv, na co máte chuť, a nesmíme zapomenout na časomíru. S tímto tradičním hispánským receptem je ideální začít kolem 10. večer. Pochutiny naaranžujeme na stůl a konzumujeme je v libovolné množství. Důležité je dát si stranou přesně 12 kuliček hrozu. Sledujeme u toho pečlivě časomíru,
A když ta nám ukáže 23,59, připravíme si misku 12 kuličkami hroznového vína. Jakmile začne odbíjet polnoc, skonzumujeme na každé zabimbání jednu kuličku hroznového vína. Ideálně je mít bez pečet i bez šlupky, ale to nemám. Pokud se nemusíte, mělo by vám to přinést štěstí v novém roce. Tak šťastné a veselé a bezpečný vstup do nového roku. Je vidět, že Tereska už s náma slaví. Ahoj, Teresko! Tak, na zdraví. Krásný nový rok, že jo, to bude. Tak. A když jsme se přiblížili takhle krásně k ťukání, tak já mám pro vás úkol, který se vám vůbec nebude líbit. Já jsem vám tady připravila 12 kuliček hroznového vína. Každému, prosím. Je, počkejte, podle toho receptu, jo? Ano, je to podle toho receptu. Tak. Ale já jsem to moc neposlouchal, takže... A to nevadí. Ale zdraví malinku, promiň, my jsme se tady dolivali pití. My si to tady vyzkoušíme. Já poprosím zvukaře, ještě ne, až řeknu teď, aby nám pustil novoroční bimbání, jo? Ještě ne. A co bim... Pokaždé, když to bimbne, tak musíme sníst jedno kolečko, teda jedno to hrozno. A musíme jich sníst na každý bimb jedno. Takže 12 během 12 bimbnutí. Jo, to se dělá, že to je pro štěstí. Aha. A já chci zjistit, jestli to jde. Jo, a vzala jsem si vás k tomu jako rukojmí. Tak já poprosím zvukaře. Teprve teď to jde. Jdete pouda. 3, 4, 5. Je pravda, že tady to bimbání na kostele já jsem nikdy jako nepochopil, jo? Jak ono, že jo, čtvrt půlní, čtvrt je celá, ono to vždycky bimbá. No to přes bimblo a pak teprve... Těch 12 správnej. No já to, nemám další, já tady to předbimbávání fakt nemám rád, jo. To já to předbimbávání taky nemám fakt ráda, protože prostě... Každopádně všichni budeme mít štěstí. A znamená to... Všichni jsme to stihli ještě to jako... dřív, než skončil limit. To je jako dobrý, jo, to je dobrá zpráva. Ano, no, můžeme, jo? To něčím zapít třeba i. Přesně. Lenko, moc ti děkujeme. Ty máš rád ty hry, tak jsem ti sem jednu takhle zapojila, jo, Aleši. Děkuju, čau, zdravím, prosím, ahoj. Prosím, rádo se. Tak, krása. Dobře. Kdybyste mohli s novým rokem... Rostou ti tam fousy? Kdybyste mohli s novým rokem cokoliv změnit, co by to bylo? To je celou otázka. No ale opravdu. To je ale opravdu, jako to je... Těžký, co? Se musíte zamyslet. Ona nám to neposlala předem ty otázky. To člověk neví, jestli se neposílá otázky dopředu. Jestli má být člověk vtipnej, nebo jestli má jako... Buď vtipnej. Počkej, jak jsi zněla ta otázka? Otázka zněla. Kdybyste mohli novým rokem cokoliv změnit, co by to bylo? Já vím. Víš nebo nevíš? Já bych už bych se jako vykašlala na nějaký korony a tyhle, už bych to... Jo, no, ale to asi nemůže změnit, vy. No, tak teď si řekla, že kdybychom mohli, tak jako tak co já bych to, jak kdybych ne, mohla, já to změním. Já dobře, už bych konec korony, já bych to nebaví zakázala. Tě to už. Ty zakázala bych to. Dobře, tak snad nás nahoře vyslyšej. Jako bohužel teď mě fakt nenapadá nic jiného, než prostě, že už dost, no, už prostě pojď covide čau a... Dej nám pokoj prostě a tě nový rok jako, ať je zdravej, no. A když se vyprdneme na covid, jako kdyby nebyl? Jako kdyby nebyl covid. Nic. Když taky já mám takové říct, že já mám takový bezvadný život. No tak vidíš. No. To je přece ideální prostě, říct, ne, že by se nic neměnil. No já bych nic neměnila.
Alkohol zadarmo možná. Pořád, kdykoliv. No, no jasně, no, jako voda prostě, víš co. Že by to tady vypadalo? Dáš si sprchu a teď je Riesling. Nejsem si jistá, že bych o to stála. Ale dobře, no, nevadí. Určitě jste jako děti, možná i ještě dneska, máte nějaké sny a přání. Splnili se vám nějaký? Cože? Jako... Co? Ano, bude to s postupujícím večerem, to bude čím dál tím veselější, evidentně. Jako děti jste určitě měli nějaké sny a nějaká přání, že máte určitě i jako dospělí. Splnili se vám někdy nějaká všechny ta přání a sny? Ne, všechny ne, ale jako většina. Jaká třeba? Takže hraju divadlo, mám nejlepšího muže na světě a úžasný děti. Mm-hmm. To jsi přála i jako dítě. Strašně, ne, takhle. Jako dítě já jsem si teda úplně nepřála hrát divadlo. Já jsem si nejdřív jsem si hodně přála toho muže. Mm-hmm. Tak ten tam je, ten je dobrý. Pak jsem si přála s ním mít ty děti, to je to taky bezvadný. To už bych řekla, že je naplněný hodně. A no a pak mě tak jako, když jsem nevěděla, když jsem se v 15 rozhodovala, no tak jsem, děkuju, tak jsem si říkala, že nevím, co budu dělat, tak jsem, že to divadlo možná, protože já jsem vyrůstala v divadle. Moje babička s dědou pracovali v Pardubicích v divadle, jako děda dělal inspice, babička garderobu, tak jsem furt byla v divadle, tak nic jiného nenapadlo. No a říkala jsem si, že by to bylo fajn, že když jsem pak dělala ty zkoušky, tak jsem si pamatuju, jak jsem stála na těch zkouškách na konzervatoři, říkala jsem si, prosím, já to chci dělat, no a to se tak nějak splnilo, no. Hmm. Tak teď už jenom, já to nebudu říkat. Neříkej. Ne, nebudu. Jako všechno, co jsem si napsal, takový ten wishlist Ježíškovi, a když na to moji rodiče měli peníze, tak mi to jako vždycky jako koupili, že jo? Takže to jo, ale pamatuju si, že já jsem si vždycky přál psa a nikdy jsem psa od Ježíška nedostal. Já když, taky ne. No, ale mě ho potom konečně rodiče jednou koupili, nebylo to jako na Vánoce, no, a on mi za půl roku umřel. Asi si nikdy psa nic neměl. Ale já jsem taky potom jednou dostala psa, to si pamatuju. Ježíšek mi ho nepřál prostě. Já jsem taky jednou dostala psa a měla jsem ho taky jenom půl roku. Taky ti umřel? Ne, ale on neumřel, oni ho pak dali někam pryč. No, ne, to oni, na statek. A svedli to na to, že mám alergii na srst a dali mi želvu. Jo, a jak dali želvu potom? No a mě spadla z balkónu ta želva. Ale že ty bys neměl mít zvířátko. A jak to zvládáš s dítětem? Počkej, a to ještě nevíš, co se stalo s mojí žábou. Já měl i žábu. Ježiš prostě. A nám prasklo akvárko, bla. Po půl roce jsem tu žábu našel mezi skříněma uschlou. Já jsem taky takhle jenom našla jednu skříň. Já jsem měla dvě želvy a tu já jsem zapomněla. Já jsem zapomněla, já jsem měla totiž nejdřív vodní želvu. Ta mi skočila právě takhle za skříňku, to jsem pak našla suchou. A pak mi radši dali suchozemskou. No, a můj kamarád měl křečka a na něm zkoušel bungee jumping. Zavázal ho prostě na gumu a hodilo z balkónu. Vytáhl jenom půlku. Když jsme u těch zvířat takhle. To je strašný. To je strašný, no. To je strašný. Milí diváci. Jo, a pardon, ještě papoušek, jo. My jsme měli papouška. Spíš jakoby andulku a moje maminka ji usmažila na pánvičce. Čau, mami. Jo, ne, ne. Jo, teď se to rozví, mami, a teď se to rozví všichni, protože ona byla hrozně jako ochučená andulka. A mamka dělala řízky prostě a ona prostě lítala jako po bytu a podle stavu mojí čepičky poznáte, jak jsme tam s tím alkoholem. A ona si sedla na hranu té pánvičky a jaký ty nožičky jako zapálily, ona se jako lekla, tak sebou už vyhla na ty řízky prostě. Mamka ji tam takhle v obracečku jako odhodila a bye bye andulka, no. To je strašný, jo. Pardon, já se nesmím. Já nebudu vytahovat svoje historky. Pojď, dávej, ne, já tady od toho naštěstí dneska nejsem. Já jsem si na vás, na každýho, něco přečetla. Něco jsem se na vás dozvěděla. Kde? Na internetu. Jsem se snažila, aby tam nic nebylo. Tak. Co byste chtěli, když byste jednou vyhráli v loterii, jo? Jste odpovídali na tuhle otázku. Tereza by si přála vilu s kamerovým systémem, koupalištěm, Luna Parkem, Land Rover, kabriolet na projížďky po její soukromé pláži. Naštěstí prý nesází. Ale koně, ještě bych si ten tam nebyl. Koně. No, tak to už je dávno. No, tak k tomu se ještě dostanem. A Aleš, jo? Aleš by si přál. Samý praktický věci. Kluci mimochodem u nás tady taky slaví Silvestra, takže to tady podle toho vypadá. Alež by si přál automat na žvíkačky, vodní postel, kráječ na cibuli. Samé blbosti a zbytečnosti, takže bych ty peníze raději daroval. No a to je hezký, ne? Nevím, kdy jste to psali, jak je to dlouhá to doba, co jste na to odpovídali. Vypadá to, že to je před pár lety. Co se u vás změnilo mezi tím? Umím krájet cibuli. Fakt rychle, fakt najemno, velmi luxusně. Takže krájet už nepotřebuješ. Prostě.
A... automat na žvejkačky. Ne, tak to rozhodně. To už nemáš? Ne, nemám jako prostě to, jako ty velký takový, ty prostě kulatý. Kulatý, no, sladký, no. Ty mě strašně nechutnaly vždycky. No, já je miluju. Ale právě vždycky štve, že ti chutná jako minutu, že jo? No, to jo, no. Proto bych chtěl mít ten automat, abych jako... Ale jako takový nekonečný automat, aby se to furt doplnil jako... Samozřejmě, jako si přeješ, nekonečný. Jako Vilivonka, no. A co se změnilo, Terko, u tebe? Nic. Pořád by si chtěla takhle, s kamerovým systémem. Jenom by si k tomu to byl... všemu přidala koně. No, já bych chtěla koně a jinak všechno jako vlastně má. Já vlastně, my vlastně bydlíme teďka ve vile kule. S kamerovým systémem. Ne, tam není kamera, ale máme Volvo XC90. Jako hodně starý Volvo, ale taky to je ten Land Rover skoro. Skoro. Hmm. Tak ti chybí ještě kabriolet na projížďky po tvojí pláži. Kabriolet, ten si s Matoušem koupíme za pár let, až děti odrostou a budeme jezdit po Evropě. Ale tam je ta tvoje pláž soukromá. No to taky to přijde. Tak až pojedeme s Matoušem potom v tom kabrioletu tou Evropou, tak si nějakou najdem pláž. A kdybych měl pláž já? Co? Jakoby, že by se jezdila jako ke mně na tu pláž. Ne, nikdy. Ne. Promiň. Jenom s Matoušem, je mi tě líto. Já bych přikročila k dalšímu příspěvku, který máme od Elišky Bouškové. Z Malého divadla v Českých Budějovicích. Eliško, pojď. Dobrý večer, vážení... jo, cože? Aha, že mi není rozumět, jo? Nebo já nevím, co říkáš. Není mi rozumět? Jo, já mám tu roušku. Jo, mám si sundat roušku. Aha, tak, promiňte. Vážení kašpaří diváci, již bez roušky. Já jsem jenom chtěla ukázat, že jsme dostali zaměstnanecké roušky v Jihočeském divadle. Malé divadlo, ale není mi rozumět, takže já si ji zase sundám. Všimněte si, jak krásně vám vyniknou ouška, když si ji necháte takto. Takže zdravím všechny kašpary a kašpaří diváky. Můj top zážitek prosince 2020 je pojízdný jukebox. Protože v této době divadla jsou zavřená, snažíme se, co můžeme, dát o sobě vidět a hlavně dělat lidem radost. V Kašparu třeba prostřednictvím streamu nebo Rádia Kašpar. Já jsem šťastná, že jsem mohla tímto aktivitu Kašparu podpořit, protože ač už jeho češkou stále secem v Kašparu, zdravím všechny a můj top zážitek je naše činnost a aktivita v Českých Budějovicích v rámci Malého divadla, které je součástí jeho českého divadla. To je právě tady ta zaměstnanecká rouška. Hezká, že? No, ale Malé divadlo, my hrajeme hodně pro děti, tak jestli si myslí, že jsme tam všichni v té dětské velikosti, jakoby prostě, jak jsem říkala, vyniknou vám v tom vlastně vaše uši. Což taky málo kdy se při prvním setkání zadíváte do uší, že? A tady to úplně vyzývá. Všimněte si sami. No, takže to byla odbočka a teď zase zpátky. Takže top zážitek. Pojízdný jukebox. Spočívá to v tom, že Panna Marie, anděl, veterán z druhé světové války, Napoleon, mušketýr a Mozart se sešli v jedné dodávce ze 70. let a v této dodávce hrají jako kapela naživo pro všechny lidi, kteří jsou zrovna na náměstí a chtějí, a nebo možná i nechtějí, ale nemají jinou možnost slyšet krásné písničky z našich představení. Funguje to jako jukebox, hodíte dvacku či větší bankovku, jak možná uvidíte v ukázce, a spustí se píseň, kterou zvolíte. To je asi můj top zážitek. Je to opravdu velká legrace a prostě skvělý nápad, řekla bych. Tak malá ukázka bude následovat a všem vám přeji krásný advent a přijďte nás podpořit do Budějic, a nebo možná stačí, když budete podporovat z Prahy. Kultura žije! Ahoj! Krásné Vánoce! Víte, je to dneska taková zkouštička teprve? Malá zkouštička? Než se to prostě všechno pěkně rozjede! A já už tady vidím tě muzikantě! A jednou, jo? Slyšíte to? Můžete se podívat okýnkama dovnitř. Tam není žádný kazetňáček. Yeah.
láska nemyslela, je, je, je. A já se musím přiznat k tomu, že jsem udělala jednu chybu, a to v momentě, kdy jsem říkala, že Silvestr se slavil, respektive nový rok, že se slavil 1. ledna od 16. století. Ne, byla to chyba, je to od století 13. od vlády Otakara II. a Vladislava II. A od 16. století, pozor, máme bujaré oslavy naopak. Od 16. století máme velmi bujaré oslavy, naopak v baroku jsou oslavy potom mírnější. A z doby baroka pochází takzvaně co jsme si, to jsme si. A to znamená, že všechno necháme, uklidíme v tom starém roku, si to všechno vyřešíme, uklidíme, zbavíme se dneska dluhů, půjček a tak. A na nový rok jdeme s čistým štítem. To se mi líbí. To je hezký. I mně se to líbí. Mm-hmm. Cítíte to stejně? Mm-hmm. To je skvělé. Já se vždycky snažím mít před tím novým rokem zaplacený účet v klubu. Tady, na baru myslíš? Ve všech divadelních klubech. Ano, ano. Ve všech divadelních klubech. Ve všech divadelních klubech, to je důležité. Já taky jo? Se vždycky snažím důležitý. Jít do nového roku absolutně s nulou. A strašně to bolí vždycky v tom prosinci, když to platím. Ale tady to zase tak nebolí, protože tady máme přece limit, ne? Ty máme tady hlavně slevu, 15%. A máme jo. Tady slevu, děkujeme Tomáši. Jo, jo. Ty máš limit, jo? Všichni máme limit, ale ty ho evidentně neustále překračuješ. Tomáši, proč nemám limit? To by docela pomohlo. Všichni máme právě limit, protože Tomáš říkal, že už potom neměl za co nakupovat zásoby, neb byli všichni dlužní tady v klubu. Jo, vidíte, to se takhle dozvíte různé věci na nás, na herce. To doneslo. Každopádně zdravím Elišku. Určitě. Přijeď k nám. Kdyby tady Jitka tančila u tyče a ty tady hrála v jukeboxu, byl by to krásný večírek dneska. Eliško, ty jsi samozřejmě zvaná taktéž na 30. listopadu, teda 30. prosince, na Silvestr od první vteřiny. Jo, to pak ještě spolu probereme. A když si vezmeš jukebox, nevadí. Klidně, postavíme jukebox tady. Když jsme u jukeboxu, máte nějakou muziku, na kterou si vždycky zatančíte, která by na správným jako silvestrovským večírku prostě neměla chybět? Michael. Jackson. Michael. Hmm. Justin. Timberlake samozřejmě. Timberlake, ne Bieber. Ne Bieber, no. Michael. Já miluji takový ty YouTube party, na tom jsem vlastně jakoby vyrostl, když si prostě sedneš jako, pouštíš si ty písničky a teď máš tu skupinu lidí a každý si posouvá ten notebook a pouští tam tu svoji oblíbenou písničku a tyhle ty typy Maidenů mám hodně rád. Mm-hmm. Takže by určitě, a to víte ale, že Justin a Michael mají duet, že jo, taky. Ne. Fakt? No jasně. To vy fakt nevíte? Ne. Děkuju. Tevono. To není. Ne, to není duet, ale existuje duet Michaela Jacksona a Justina Timberlakea. Počkej, a to jako styl, nebo to takový to jako jeden ze záznamů? Jako, ale nechceš po nás, abychom tady teďka tančili, že ne? Já bych tančil. Ne, to je strašný trap. Ne, já nebudu tancovat. Yeah. Ne. No my tak jsme tady, asi ještě musíte nalejit, protože my jsme tady s Eliškou tady mluvili chvilku o tanci a o pohybu, ale pak jsme to obě dvě vzdali, protože jsme říkali, že opravdu my dvě nejsme ty pravé, protože my jsme se třeba nikdy s Eliškou nenaučili hvězdu a obě dvě jsme byli hrozně rádi, když nás při přijímačkách na hereckou školu přehlídli. Mě nepřehlídli, taky jsem ji neuměla, ale říkali, že prej to neva. Jo, mě naštěstí neviděli a Elišku prej taky ne. Já hvězdu umím. Hvězdu umíš. A dělat ji nebudu. Škoda. Ne, nejsem si. Nevím, jestli bys nám nerozbil kameru. Kdyby spadla čepička, to nechcem. Jak byste si představovali takovou ideální oslavu nového roku? Je taková nějaká vysněná prostě? Já jsem nikdy nebyl na Silvestra na horách. Jo. A to bych si asi Ježíš, jako... Ježíš, tak pojď s náma, ne? No, ale k vám na chalupu, jasně, tam nikdo není, ale já bych takovou tu party jako na těch horách. A teď vy budete na Silvestra tady, ne? 30. Ne. Přece s náma s Kašparem budeš mít tu hromadnou oslavu, kterou si spřála. No, to je ale 30. Až vyrostou. Je 30. Až vyrostou. Hmm. Jo, až vyrostou. No, a tak ví to, jak se jdeš na ten nový rok. To už tady nikdo nebude. Jako na prkno zajezdit prostě a tak. To jsem vlastně nikdy nezažil, to bych asi jako chtěl. Tak pojď s námi. Tak jo, ve sněhu hezky. Vyhlašuji tímto konkurs, kdo by chtěl, aby s ním Aleš Petráš strávil Vánoce na horách. Silvestra na horách, neď nám napíše do komentářů. Aha, přijdu moc rád, ubytování si zaplatím, ale jídlo ne. Ubytování si zaplatí, prej babi. Jídlo a pití ne. Hm? Lahev mám s sebou, zahrajem si spoustu krásných her, svlíkací pokr umím, ještě něco je potřeba a rád tančím. Když hraješ tady ty hry, jako je flaška, jak se tomu říká za nás. Slíkací pokr, já nemám rád tyhle ty hry líbací. Jako na úkoly. Ne, to nemám rád. Na úkoly a líbací to nemám rád. Ne. Slíkací je fajn. Vyhráváš nebo prohráváš? Jak se mě chce.
Aha. Protože důležitý je říct, takže že třeba tkanička, ne, třeba tkanička není fant, jo, na to bacha. Jako a co třeba brejle, když máš? A jak se to hodí, no, prostě. Tak on je takže to v pravidlech jako není. A existují nějaký jako pravidla na takovýhle hry? To jsou taky Alešovi, taky jsou Alešovi, jste opilí, asi předpokládám. No, tak prostě, víš co, jako někdy někdo dá hodinky, to je celá trapný, ale tak někdy se hodinky hodí, že je máš, že jo? No. Když je to to jediný, co ti pak zbyde, že jo? To je jediný, co ti pak zbyde. Já samozřejmě mám tady každý, já jsem hrozně ráda, že my tady bavíme i naše kluky techniky, je hrozná škoda, že vy na ně nevidíte a to nevadí. Oni strašně řeší oni tu splíkací flašku. Řeší tu splíkací úplně flašku. Úplně hrozně řeší, tak, jestli kšiltovka a podobně, jasně. Ano, máme pravidla, pravidla. Výborně. Oni jsou nějaký mezinárodní pravidla. Hráči sedí v kruhu, tak to vyzkoušíme. No pojďme na to. Pojďme na to. Já si k vám přisednu, jo. Hráči sedí v kruhu, doprostřed se položí prázdná lahev. Začínající hráč lahev roztočí a ta na někoho po zastavení ukáže hrdlem. No to my víme. Ten, kdo točil, tohle to všechno víme, no. Ten, kdo točil a ten, na koho lahev ukázala, musí splnit nějaký úkol anebo zodpovědět otázku, ale to nás právě nebaví. Ne, to je jako Ježíšmarja, tak to pokud prostě nesplní, musí dát fant nebo se napít. Ha. No tak ale takže to spolu souvisí. To jsou smíchaný dvě hry jako dohromady. Ale já už stejně nemám. My jsme vždycky přeskočili ty úkoly a ty otázky prostě. A rovnou jste se svlíkali. Na to svlíkání. Padla a šaty dolů. Čauky. Aha, no takhle to je hrozně rychle odehraný. Je, no a na ušnice taky neplatí. Na ušnice taky neplatí. To bez balenská tak skvělý, že jste si pokeceli, gratuluju. A teď můžeme teda přijít k tomu, že začneme hrát, nebo nebudeme hrát, nebo co? Budeme hrát nebo ne? My se tady rozmyslíme, nebo Aleš s Terezou se rozmyslí, jestli budou hrát svlíkací flašku, slušně řečeno lahev. A já mezi tím tady mám malinké kalendárium, protože samozřejmě dneska se něco slaví. Jo? Tím myslím dneska skutečně a to je 10. prosince. Julie, dneska mám svátek. Dneska má svátek Julie, Tereza na sebe upozorňuje. Ne proto, že by byla Tereza Julie Rumlová, ale já protože zde Julie hrála Julii ve hře Williama Shakespearea Romeo a Julie. Ano. Ano. Tak tolik k Julii. Dále má třeba dneska narozeniny Karel Schwarzenberg, jo, což je jeden z kandidátů na prezidenta. Že? Velmi zajímavé je, že v roce 1901 byla švédským králem udělena ve Stockholmu první Nobelova cena v dnešním dní. A typněte si za co? Nebo kdo ji dostal, tu Nobelovu cenu úplně první? Za literaturu. Za literaturu? Za mír. Mm-hmm. Ne. Za vědu. Jednou si typni. 1901, jo. 1901. Za žárovku. No, nevadí. Získal to Wilhelm Conrad. Röntgen. Za žárovku. Za röntgen. A tak to je žárovka. To je žárovka. Za fyziku. No, ježiš, fyzika, žárovka, jo? Dá rozum. Ale zajímavostí je, že zítra taky ale v roce 1901, ale tedy 11. prosince, se narodil český herec Jaroslav Marvan. Jo? Ten samý den. Tak. V roce 1948 OSN schválila Všeobecnou deklaraci lidských práv, což mě přišlo velmi zajímavé. V roce 1870 se narodil architekt Adolf Loos, o kterém se teď hodně mluví. Je to zajímavé, protože umřel v den mých narozenin. Teda ale o mnoho dřív, jo, ale ve stejný den. jako já jsem se narodila o mnoho let později. Ale nevypadá. Tak, v roce 1934 se narodila úžasná herečka Judy Dench. Aha. Takže ta taky dneska slaví. A včera, když jsme u těch herců, měl třeba například narozeniny John Malkovich. Jo, výborný herec. Přišlo mě velmi zajímavé, že v roce 1908 v pražské restauraci U Platýze, jo, byl založen Český svaz ledního hokeje. Prostě, že zrovna, jak je vidno, v hospodě a u alkoholu se založí ledas to. Všecko. Přesně, tak. A zítra, tedy 11. se v roce 1972 dostalo loď, vesmírná loď Apollo, se dostala na měsíc, prostě raketa, tak. A ještě zajímavostí je, že se v roce 1918 narodil Alexandr Isajevič Slženicý, což je ruský spisovatel a publicista a mimochodem držitel Nobelovy ceny
za literaturu v roce 1970. Takový hezký oblouček si udělala. Ano. Pěkný, Od té žárovky prostě tady. Prosím. Wow. Jo, rádo se stalo. Tak, děkujeme. Není zač. Já bych se chtěla dostat z minulosti do přítomnosti. No. Na flašku ještě bude čas. Chci se dostat k tomu, co nás čeká už od zítřka. Aleši, teda mě ne, ale tebe. Co tě zítra čeká? Pověz. To já nevím. To je ale smutné, že to nevíš. Ty zítra budeš na Kašperku, že? Ilegální akce mě zítra čeká. Ano, my zítra jdeme s paní Milenou Štajmašlovou hrát pro diváky představení Popelka Nazarecká, což jsou verše Václava Renče, které máme doplněné krásnými obrazy Radky Joskové. A protože je zakázáno v Praze v divadlech hrát, tak my budeme hrát venku. Budeme hrát na Kašperku, což je náš letní opener, kde hrajeme pravidelně už x let, každé léto. A letos poprvé tam budeme hrát v zimě. Já jsem tam byl minulý týden, nebo minulý týden jsem byl na zkoušce. Sněžilo. Byla tam strašná zima. Na ty obrovské hradby se promítaly obrovské projekce těch z toho obrazů. Teď tam máme fotky. Teď tam jako běžejí ty fotky, ano. Takže na ty hradby a na palác se vlastně promítají, to jsem já zrovna tohle, jo, v kapuci, se promítají ty obrázky Radky Joskové a my tam budeme prostě říkat ty texty Václava Renče, kde vlastně o příběh Ježíše, o narození jako Ježíše, což vlastně ten příběh je celý až do Velikonoc a podobně, ale vlastně my hrajeme jenom tu část, kdy se narodil jako Ježíšek, ale je to pohledem Panny Marie, proto Popelka Nazarecká. Ty texty jsou hrozně hluboký, protože Václav Renč byl 25 let zavřený ve vězení kvůli komunistickému režimu a napsal vlastně celou tu báseň ve vězení. Ven se dostávala jenom na útržcích novin a podobně a dostávali se v nějakých literárních plácích jako ty verše ven. A když ho propustili, tak on celou tu báseň jako napsal. A je to strašně silný a je to v těch textech hrozně jako cejtit. Ta bolest a samota prostě skrz to jako vězení. A my to hrajeme už 3 roky, je to vždycky dost divácky oblíbené. Oblíbené, děkuju. Prosím. A vlastně i letos se to povedlo, protože to hrajeme teda venku, máme 4 představení, plánovali jsme jenom 2 a všechny ty 4 představení jsou vyprodané, byť 50 diváky, ale jsou úplně jako plný, takže se na to strašně těším. Chci říct, že se to samozřejmě hraje za bezpečnostních podmínek. My jsme s paní Štajmašlovou daleko od sebe. Diváci jsou na celém tom Purkrabství, který je obrovský, kde jich bude 50, bude v takových sektorech. U každého sektoru bude jedno velké ohniště, kde se budou ohřívat. Nesmí se tam podávat alkohol samozřejmě. Oni jenom prostě přijdou, vyslechnou si ty básně. Je to vlastně taková jakoby spíš výstava, protože za námi budou ty obrovské projekce, potom jako odejdou. Doufám a věřím, že to dopadne všechno naprosto jako v pořádku. A tedy vás zveme zítra v sobotu? Zítra a v sobotu v 16.45 je první představení a v 18.30 je druhé představení. Skvěle. Samozřejmě nahoru na Kašperk je třeba dojít pěšky, což si myslím, že už samo o sobě bude zážitek. Je to strašidelný jako blázen, já jsem to teda šel ten minulý týden, ale jsem se posral. Děkujem. A já byla krásná vyčerpávající odpověď. Možná, že jsme slyšeli víc, než jsme chtěli. Nicméně já k tomu krásně navážu, protože zrovna zítra v našem rádiu Kašpar bude mít již zmiňovaná Jitka Saskie Nerudová, bude mít hosta, kterým je průvodkyně Tereza Molková. Mimochodem, Tereska mě tady taky dělá ta historická okénka, která já vždycky úspěšně trošku popletu. Já jí za to děkuju. A ona bude právě zítra s Jitkou mluvit na téma Ježíš Kristus Superstar. Mm-hmm. Jo? Takže se nám to krásně propojí, takže dopoledne je můžete mít na rádiu a odpoledne potom fakticky na Hradě Kašperku. Kašperk. Mm-hmm. Krása. Tak se to všechno hezky propojuje. Jak plánujete trávit letos Silvestra? Máte nějaký plány? Tak tím, že ten... Já to třeba řeknu jako ideální podmínky, kdyby byly... Nejsou, ale já pravděpodobně budu u Rumlů. No, Tereska mě tady pozvala, takže my půjdeme asi na chvilku k vám. No. Vezmu si prkno a budeme jezdit, no. Na čem? Když bude sníh. Na prkně. Když bude sníh, no. To prkno žehlíci. Ale jednou ale jsme jako u vás byli, pamatujte si to, byli jsme u vás na 1. máje. A byl u vás na horách sníh a já jsem jezdil na bundě. Pamatuješ si to? Na bundě? Myslíš, na bundě? Myslíš ty 2 metry čtvereční? No, mě stačily. To bylo bezvadný. No. Na bundě. No. Skvělý. Takže
Ideální Silvestr. Teď, jestli se dívá moje babička, tak se jí strašně omlouvám, protože já jsem ještě nedala vědět, jestli budeme na chalupě nebo ne. Ahoj, babi. Ale strašně rádi bychom tam byli s Alešem, když tak jo. Já zdravím babičku Stáňu, ona mě má ráda, babi. Že jo. Protože já mám rád její borůvkový buchty, pamatuji, jak ona ty koláče peče. Tak jako moje babička je jednoznačně nejlepší, že jo. Takže my se uvidíme dneska babi, teda letos babi zítra. Uvidíme se na chalupě, ahoj. Babička tam ne, babička. No a my ostatní budeme slavit Silvestra tady, vypadá to tak, v celetné, protože jsme se rozhodli, že tady uděláme zvláštní náš Silvestr od první vteřiny, který máme každý rok, leč samozřejmě bude bez vás lidí, teda přítomných zde, samozřejmě můžete se dívat a i poslouchat, protože to bude spojení Rádia Kašpar a Kašpara na čekané. Podrobnosti zatím vzdělovat nebudu, protože se to všechno teprve ladí. Tak. My se pomaličku dostáváme ke konci dnešního večera a nám zbývá ještě jedna rubrika, tou je pravidelné improvizační okénko Míly a Štěpána a mají to vždy na dané téma, kterým samozřejmě byl pro dnešek Silvestr a myslím, že ho zpracovali skvěle a myslím, že tam dali velmi dobré rady, jak si Silvestra nepokazit, že jo, kluci. Dobrý večer. Dobrý večer. Blíží se nám konec roku a začátek nového roku. Zkrátka, blíží se Silvestr. Jak v této době postupovat? Nedoporučujeme slavit ve veřejných prostorách. Nakupte si alkohol domů. A nešetřete na něm. Je lepší, když vám něco zbyde, než aby vám došel. Pamatujte i na ranního vyprošťováka. Pokud holdujete i jiným omamným látkám, řešte to raději už dnes. Přece jenom i váš oblíbený překupník může být vytrasován a zůstat v domácí karanténě. Neabstinujte. Pokud se teď čistíte, aby vaše játra byla silná v den D, jste na omylu. Začněte pomalu trénovat, aby se vaše tělo stihlo připravit na slavnostní zakončení roku. Pokud máte už vše pohromadě, nesnažte se vypít vše za večer. A já to snad dneska večer všechno vypiju! Pijte s Mílou, mírou, abyste nedopadli třeba takhle. Nebo takhle. Děvčata! Děvčátka, přižel mi Mikula. Na tohle obzvlášť pozor. Co to je? Pokud nevíte, co to je, nepouštějte se do žádných větších akcí. To je kokain. Pokud víte, co to je, pak už je to na vás. Ty krávo. Novoroční předsevzetí si určitě nedávejte. Pokud se vám doteď nepodařilo přestat nebo začít s tím, s čím jste chtěli, proč by se vám to mělo podařit v novém roce? Silvestr není jedna velká tlustá čára. Starosti, dluhy, nemoci, to všechno nám zůstane i v nadcházejícím roce. Jen jsme se trochu víc přiblížili k placení daní. Ale nezoufejte. Čeká na vás krásný silvestrovský večer, plný zapomnění. Co na závěr? Pamatujte, že stejně jako je lživá reklama nebo lživý politik, může být i lživý návod na to, jak si užít silvestrovský večer. A až se zase otevřou divadla, tak si samozřejmě dělejte a choďte kam chcete. Ale vězte, že Kašpar není jen divadlo. Kašpar je životní styl. Tak na zdraví! Je mi tě líto. Pojď. Ježíš, my už jedem. No, tak oni mě ukecali. Takže jsme se nakonec rozhodli hrát jednu z krásných her. Mějte se krásně, dívejte se na nás v úterý 15. prosince, kdy tady bude hostem náš šéf Jakub Špalek, Jitka Saskyně Nerudová a Petr Halíček a budeme mít speciál na téma streamy, rádio a vůbec, co chystáme dál. Mějte se krásně a naschledanou, krásný večer. Točíš, dělej, točíš. Já jedu. Točíš.